Co vy na to, paní Alex, neboli Alex Minářová, teta Alex, řečený tež že? Astrid, tak hrozně ráda tě vidím, Ksavi. A já, já tebe taky, ale já jsem chtěla říct, já vím, pos... <laughs> Já tebe já taky. Taky, víš. A paní Alex odpovídá s celou svou bystrostí, umem, a kapkami životní moudrosti na otázky, které já tady nadhazuju. A minule jsem dostal vynadaný v chatu, že jsem ti nechal mluvit, že jsem furt žvanil. Aha. Takže dneska se držím zpátky. No tak mluv, mluv, ne? To bylo v nějakém, filmu. M dneska je to jako navážno trošku. Je, jsme smutní. Pak jsme. Z, z toho všeho, protože my natáčíme ve čtvrtek, Včera ve středu proběhl na Slovensku atentát na Roberta Fica, s kterým ty se znáš, předpokládám, i skrze manžela, asi jste i tak trošku přátelé, jsem pochopil. Tak, Dělal jsem o... moc fotky. Uh -huh. Co, co si o tom myslíš? Co vy na to, paní Alex? Já myslím, že budeš asi dneska mluvit ty. Ne, tak já jsem minul dostal vynadaný. Zatím, než si vzpomeneš, tak ti můžu říct, že mám novou košili z Austrálie, které si ani nevšimla a mě přišla z Austrálie, prostě takový. Já ti trochu přivý... vyžehlim, jo? Ne. No má tak... to, trochu se to mačká. Ne, má to tu patinu, jak to přišlo z odprotinožců. Takže to nebudeme prát? Ne, ne, no, ne. No, no. Ani žehlit? Ne. A co na ní říkáš, je to modní? Ne, mi se líbí ta kombinace barev, to je, není to tmavě modrá? Doufám, že jo. No je, to, je to bývalá nádražácká uniforma, zjevně. Jako Máme modrá zelenou, je hezká kombinace. Mm. A jak se ti líbí můj outfit? Mně se toto líbí, já jsem se domníval, zmíl jsem se v deníčku, že to je fialová, ona je to. Uh, není to fialová, je to růžová, je to taková uh, jako lagricová růžová, protože pravá růžová je na manérkách. To není, Ježíši Xavý, to není, to je taková lososová na manérkách. Losos. Ty máš úplně špatnou představu o barvách. Jasně, to je losos, tohle je růžová. Kup si lososa, přidej si k tomu manérky vedle a uvidíš, že to je skoro stejný. A toto je teda... To je růžová. No. A není mírně střížená lososem. Ne, to ne. Ani nádech Ani nádech. Není. Ale moc ti to sluší. Mm -hmm. Jako kdyby mě to nebylo trapný, tak bych tě požádal, jestli bych si to mohl zkusit, protože já mám takovou představu, že mě by to muselo taky... A já bych měla co na sobě, ty, bys, ty si to A zkoušel. Ty bys měla košili z Austrálie. Pozor, co bys chtěla. Proti nožců. Jak se nám to do toho nechce, že do toho Fica cítíš to taky? Uh, cítím hmm. to, protože se o tom hrozně špatně mluví. Um, asi jsem to. Um, no, já jsem z toho pořád ještě taková v šoku, uh -huh, uh, smutná. Na Roberta Fica všichni myslíme. Byl se to ty, kdo mě poslal tu informaci. Víš to včera? Ne. Jo. Ty jo. jsi mě to poslal, uhum. že se tohle to stalo. Já jsem začala volat samozřejmě na všechny strany, kde se mohla sehnat nějaký informace, nikdo v tu chvíli nic nevěděl. No, no, Robert Fico je samozřejmě velký přítel naše Zemana, velký přítel mého muže. Já jsem taky někdy dostala na že nemám mluvit o svým muži. Ale tak jo. dobře, velký přítel Miloše Zemana. Tak to já ti říkám, mluv o čem chceš. Um, tady není žádná cenzura, jako jo? Nemluvím o svým muži, co to, co to může kdo říct? No, tam jsem to taky četla někdy. Já ty komentáře čtu, fakt mě těší, že se to třeba lidem líbí, ale jako já si ráda přečtu i kritiku, pokud je um, adresná. věcná, adresná, konstruktivní, já nevím. Uh, no, co k tomu říct? Já nevím, dneska tady budeme asi ne, je to. Ne, s Robertem Ficem jsem se samozřejmě nejen během rozhovoru potkala, ale i dříve, protože pravidelně jezdíval na Pražský hrad na akce. A byť se z něj dělá, to, co se z něj dělá, což já prostě, to zase neodpovídá to té realitě, když ho člověk pozná. Je to pro mě pořád takový pokorný, skromný muž, vždycky za všechno děkuje, vždycky to je ale úplně, toho popisuju jako člověka, jakože soukromně úplně prostě, kdy na něj nemíří kamery, kdy prostě není pod drobnohledem. Tak jsem ho mohla poznat já. No a samozřejmě je to konec konců po čtvrtý zvolený premiér Slovenska. I to o něčem svědčí. No, já jsem si kladl několik otázek. Třeba, jestli je to důsledek něčeho, protože to lze prezentovat určitě jako pomatení jednoho blázna, který deast, deast, začne střílet, jo. Ale myslím si, že to že to někde zraje v nějakém prostředí, taková myšlenka. A když já někdy vidím, má myslím, že v tom má Fico jako velkou pravdu, že ti novináři dělají vyloženě ně, někdy Prostě kampaň, hon na někoho. A ty to znáš tak trošku, ne? To by taky stála paní Friedrichová před, hmm. eh, před barákem. A jako ty bys z, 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 za něco mohla nechme teď stranou eh, starého mináře, je, čakám, ale, tvýho manžela, ale rozumíš, tak já se tomu jako nedivím, že to nějakého idiota vyhecuje. No, mě někdy takovýhle černé myšlenky jako přepadaly dřív, přesně když bylo takový vyostřený a jeli reportéři a 168 hodin a tedy a tedy a tedy a všichni měli jasno, že jo, to byli už i soudci a odsoudili, tak jsem se jako pak začínala taky trochu bát, aby se někde něco takového jako nestalo, aby prostě nějaký blázen jako něco někde neudělal. A opravdu úplně mrazivé, mrazivá je ta spověď Roberta Fica z minulého měsíce, myslím, kde říkal, že jako čeká, kdy se ta frustrace těch lidí, narůstající frustrace, prostě přetaví v něco, něco takového, kdy zastřelí nějakého předního člena vlády, což se stalo a mluvil, mluvil vlastně o sobě. No, to, je, to... To je ještě děsivá samozřejmě okolnost toho Ale pro mě ještě žitě zastavu. Já, když jsem u něj byla před těmi před tím Vánoci, jak jsme to natáčeli, ten rozhovor, tak jsem měla možnost s tím sedět půl hodiny před rozhovorem a minimálně pak ještě nějakou dobu po. A on už tam zmiňoval a mluvil o té velké agresivitě. Hmm. Tom, tom, zlu mezi lidma a říkal, že nic takového nikdy nezažil. A neříkal to nějak, jakoby, že by byl rozčílený nebo něco, ale prostě říkal, já jsem takovou, takovou sílu jako fakt nikdy nezažil a to už jsem v té politice něco zažil. No, tak já mám takový pocit a vůbec nemám patent na rozum, tak možná teď tady plácám úplnou blbost a Mám na to jako prostý hoch právo. Já mám pocit, že se ty okolnosti že tomu nahrávají. A tak, jak přicházejí stále méně a méně kvalitní lidi do vysoké politiky, tak kteří si často nevidí na konec jako nosu nebo na špičku nosu, tak aniž by chtěli, to nebude určitě jejich, Úkol ale rozehrávají hry, o kterých netuší, jak můžou být nebezpečné. A jestliže náš premiér rozdělí jednou větou eh, voliče při volbách na demokratické a nedemokratické v zemi, kde si myslíme, že máme demokracii a tak trošku nám ji zaručuje ústava, tak to je přesně ten krok ministr vnitra, který si vyvěsí na ministerstvo Putinovou fotku v pytli na mrtvoli, to není nic jiného, než přesně to rozdělování a uvolňování ty stavidla, říkaj, ty, tak ten udělá to, tak já si zítra vyvěsím na barák hákový kříž nebo něco a začíná k tomu, k té agresivitě být blíž a blíž. A bohužel ty doby těch kvalitních lidí v politice mám pocit, že jsou pryč. No počítej, se. že potom to bude těch lidí v kvalitních v politice míň a méně a méně. Ano, a proč, prostě... proč by to dělali proč? Se sebe. jednou nohou v kriminále a řeknou si, já jsem vybudoval firmu velkou, jsem v klidu, nikdo mě dohromady nezná, co pak já půjdu někam, abych se musel, zbavit, abych se musel bavit s lidma, kteří jsou v opět úrovní níž, hmm, hmm. abych musel poslouchat argumenty, neargumenty, holí kraviny od lidí, jako je Zdechovský, hmm. jako je Nerudová. Jako Kouš, jsou, k si k tomu přijde ten hono novinářů a prostě to za to... Jako jsou nevzdělaní, nikomu nestojí, nevzdělaní a prokazatelně hloupí lidi, jako je Pekarová, Viděla, já už jsem. Určitě jsou nějaké už vzdělání majné, ne? vlastně, nebuď tak zlí. Jo, tak já taky mám nějaké vzdělání a považuji se za nevzdělance. Není no, vzdělání jako vzdělání. Já vím, ale... jak to myslíš. A, a my jsme to minulý týden řešili s, s naším kámošem, panem Luxíkem, ve streamu. Tak si představ, umí si představit tričko už nikdy, fronty na banány že by si jedal na sebe Miloš Zeman, nebo Václav Klaus, nebo Lux, hmm. nebo někdo takový. Hmm. To si je, je jenom na tom, jsem se na to podíval a říkal jsem si, Ježíš, děvče, ty jsi hloupá. Jo, v tom vidíš tu hloupost, jasně, rozumím. Ne, ne, no, ne v tom vidím tu hloupost, ne to, to, to ukazuje, to je to okýnko kníh, ano, protože kdyby to byla vznešená reprezentantka této země, eh, předsedkyně sněmovny, tak bude vypadat tak, jak vypadáš ty. Ty nemáš žádný nablblý jako něco takového na sobě a to nejsi předsedkyní sněmovny zatím teda. A co není může být. Co ne? není může být. No. A já mám pocit, že ta pozice jako té vysoké politice asi obnáší i nějak, že si člověk musí něco odepřít. No. Tak jak si modelka musí odepřít buček a já nevím co všechno a e, různé věci, tak ona si musí odepřít tyhle ty pubertální věci. Hmm. Tak hezky tady o tom mluvil kdysi relativně nedávno pan profesor Drulák. No, Drulák. A ten právě říkal, že tím chováním některých našich Předních představitelů, ministrů, myslím teď třeba konkrétně ministrní Černochovou, tím, jak se balila někdy do izraelské vlajky a byla, nevím, jestli to demonstrace, nějaké schromáždění. Takže prostě tím na sebe akorát jako zbytečně upozorňujeme a zbytečně vystavujeme tu zemi prostě nějakému bezpečnostnímu ohrožení, protože možná Jsouměřím. jí to přijde kůl, cool, ale. Jinde to tak úplně cool neberou. Jako. A možná tyhle zemičky by si nikde třeba nevšimly, ale díky tomu lesí prostě všimnou. Ale A... ještě jednu věc, promiň, mám mluvit já. Urazil jsem se. <laughs> to jsem si všimla. Ne, jenom jsem chtěla říct, jestli, jenom se tě zeptat, jestli jsi náhodou včera neposlouchal tu tiskovou konferenci ministra, obe, ministra vnitra slovenského Eštoka. Poslouchal, jsem se viděl na YouTube v noci na to. Co jsi na no to říkal? Já, já nevím, kam míříš. To, to tisíc... já, já mířím na to, že on uh, prostě vyzýval, i jedno, jestli to je opozice, jestli to je koalice, vláda, prostě zanechte nějaké nenávisti, zanechte uh, zlých komentářů, radši se kousněte prostě do rtu, ale říkal to všem a ne, že jako nálepkuje a uh, vy, ty, vy jste ty špatní a my jsme ty demokraté. že? Prostě jsem to tam. Mně se hrozně ta tisková konference byť samozřejmě strašné věci, tak se mi to jejich vystoupení, byl tam ještě s panem Kaliňákem, s ministrem obrany, tak se mi to prostě jako lidsky zamouvalo. A tak jsem si říkala, takhle by vystoupil pan Rakušan, paní Černochová. A, jako, a, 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 a Ty se, Alexičku, promiň, ty se tak strašně mílíš. Jak to? No. A víš, proč nemůže takto vystoupit paní Černochová? Víš, proč takto nemůže vystoupit Rakušan? Proč tak nemůže vystoupit Pekarová? Proč tak nemůže vystoupit Fiala? Ty to nevíš? Mm -mm. A víš, proč já nemůžu na Molu před předvádět spodní prádlo? Víš to? Tušíš ne? Tuším. Tak, protože prostě vypadám prostě jako tuhle, nebo já nevím. A každý, a já nevím, třeba za to můžu, třeba to nemůžu částečně, ale oni za to nemůžou, oni to nemají v sobě, oni nemají tu kvalitu, to vzdělání, ten, tu kinderstube, to jsou lidi z, zleknutí. Podívej se, oni... A tak můžou být nějaký poradce, nebo do jim řekne, v tyhle situaci je vhodný toto. Neříkejte, že ty jsou demokrati a Ti, co vás nevolí, tak nejsou demokrati. Tak, tak dobře, prostě. Kdyby, já ti ještě pro mě řeknu příklady jiný. Podívej se na celou tu TOP 09, koho oni měli ve svém středu a koho po, považovali za úplnýho anděla, nějakého pana Ferryho. A víš, co je za panem Ferrym? No. Tak a mě, a mě, nakonec nevadí, ať si každý jako za dveřma e, svého bytu dělá, co chce a zve si tam protistutky a protistuty, to je každý věc, ale ve chvíli, kdy ještě u toho násilí, tak mi se to zvedá kufr. Tak to, to, je ta kvalita lidí, to je potřeba už si konečně říct. A Dobře, ale já teď... oni nemůžou takový prohlášení udělat, to nemají v sobě. Jako ty nemůžeš složit písničku takovou, jako skládá mistr Nohavice. A víš proč? Protože to neumíš, protože to nemáš v sobě, ten, ten chochmes. To neznám, no. ten výraz. Já taky ne, a teď mě napadl. Aha, dobře, takže ho nikdy nemám hledat někdy. ve slovníku. <laughs> nikdy jsem to někdy slyšela, ani nevím pořádně, co to znamená. Aha, dobře. Zní to jako lochnes. Chochmes. A to už jsme zase někde úplně jinde, že? <laughs> um. No, ale zase nalejme si čistého vína. Ani Miloš Zema nedělal vždycky všechno, jako uh, jak by se třeba nám líbilo. Ne? Byly asi věci, se kterými si úplně nesouhlasil. A já vím, že teďka srovnávám nesrovnatelný. Já se omlouvám. Mluv, já jenom pořád nevím, kam mířiš. Takže no, každej tak... dělá různé věci, na které třeba pak, pak není pyšnej. Uh -huh. ale, některý, ale tady je to pořád. Ale některé věci nepřekročí nebo něco. Podívej se... Promiň, já už, si, já už ti pak nechám slovo na dlouho. Podívej se, já nemám nic vlastně proti Pavlovi Novotnýmu. Je to syn mýho kamaráda a já to pořád tak cítím. Ale... A to jako co, že to syn tvýho kamaráda, on je dospělý, je své právný. Tak pozor, pro mě je, měla paní Alex, pro mě je to, je to možná tím, že žiju sám a jsem vlastně osamělý člověk. Mož mě... Neboli, dobře, neboli životní strostkotanec. A pro mě je kamarádství instituce a uh, znám hodně lidí, kteří, uh, jak se říká u, u, u nás uh, v Brně, že se někomu splaší a hodá a láme mosty a i ty kamarády a pak zjistí, že... Dotyčná je mírně jako nevyhovující, jak říká náš kamarád Luxík, s e, vysokým nebezpečím sízná nebo s vysokou opatrností. Ale to se kam... říká toto, jo? A to říká... Kam... říká, to se ho na to musím zeptat. takové no. To je takový, no. Šovi... Ježišmarja. Šo... Mm -hmm. šovin... Šovináček. Tak to se ho Tady zeptám, šo... jak sízná se <laughs> Ale Takže já to považuji za instituci, jo? A když... říkám, že když někdo ne, promiň, abych to řekl přesně, tady musím. Ondřej Hejma ve své knižce, která se jmenuje, teď nevím jak, jedna z těch tří, buď to americký blues nebo zlomený srdce, nebo v některé z nich říká, že kdo zradí kamaráda, nebo zrada kamarádství je trestná podle vyšší spravedlnosti. Severe. A takže to je, to mluvět, je tak, no? počkej, já to nechám. Mluvět. Pavel je dneska ne. představitel Městské části. A já si to před pár lety, já, já si u nás tišně neumím představit starostu, který by se cholek pavel, který by řekl, tobě počkám, až ti umře ta dcera. A, a, a všechny v, v, různé věci z minulosti, já si to neumím představit. Neboli je, ty lidi na navrh vybublávají je, něčím, co my ne, ne, nevíme, jak se děje, co neumíme popsat. Nějak. A tím se stane, že se tam dostávají blázní a nekvalita. No, ale já nemyslím, bych do toho toho zemana. No. Jsem si asi chtěla hrát nějakou objektivitu a vyváženost. A vůbec se mi to nepovedlo. Koho zajímá nějaká objekta, objektivita a vyváženost? To by třeba u těch liberálních jako médií docela pro mě byla fajn. Ale uh, co jsem chtěla říct? Tak my tady začneme, nejsem, nejsem Karol, jednou pro vždy, nejsem Karol. Promiň. Ale Karol mám ráda, ale už jako tímhletím. Velmi se ti, velmi se ti omlouvám. Já si mi ráda představu. Trapně jsem se zmílil, protože jsem starý člověk. Promiň. A navíc jako Karol to není jako žádná ostuda. Karol to vůbec je ne. Za ne. kamarádka za druhý. My máme rádi. Karol. Přesně. Já mám já třeba nevím jako ty, ale já mám rád Karol jako sůl. No? A ty jako drahy kamení jenom, že jo? Jasná sůl. Jasná sůl. Tam je sůl plně jasná. sůl. Ale co jsem chtěla říct, tak my tady na začátku začneme tématem, do kterého se ani jednomu, a byla dneska tam, ani jednomu z nás nechce. Mluvíme o, jako, čeho to je důsledek. E, mluvíme o nenávisti ve společnosti, o tom, kdo jí jako v těch lidech živí a podporuje a vytváří. A promiň, Pavel Novotný svými prostě, to není jenom tenhle ten poslední komentář, to jsou předtím ty jeho výlevy. Ten, ten to, nevá, tu nenávist a ten hnus prostě jako e, má taky, nebo vzbuzuje taky. dítě. je to hrozný, Některé ty komentáře před tím, že by se měl někdo střílat, věšet, já už si to nepamatuju. Jako. Já bych to nikdy neřekl. E, prostě o nikom. To by se měli jako absolutně tady spolu my dva odsoudit. Ale, ale, já nechci... Přece i kamaráda kritizuješ. Je to v pořádku? Ale, ale, to jo. No tak, začni. Ale to jo, ale já, co je mě po něm vlastně? Já jenom říkám tu obecnou, ten systém, ten princip, že lidi této úrovně se dostanou do pozice, že můžou někdy něco reprezentovat. Můžou za něco mluvit, můžou něco rozhodovat a když vidím tu stranu, která, které Pavel členem, která to ještě přikryje, tak to přece podepisuje celý to, jaká ta ODS je, ale já neříkám, já si o Pavlovi nemyslím, že, že je to zlej člověk vlastně. No, on minimálně je, se tak chová. Ne, on je jenom nešťastný, ale to je... Aha. E, tak musí dělat nešťastný to, další. K to každý můžeme v jisté chvíli být. Já jsem taky, Alex, moc krát řekl něco, co mě pak. Ale to já taky, jako, ale určitě ne takovýho rázu, jako nezlob se. No, tak toto říkám, no. že bych asi neřekl. Asi určitě bys to neřekl. Na, Jak tě znám, tak bys to prostě neřekl. Na druhou stranu, Bůh ví, co v tom ještě jiného tohle je prostě neomluvitelný. Jako můžeme, ne, ať je v tom cokoliv prostě. Tak někteří lidi se třeba pod vlivem nějakých látek nebo alkoholu chovají jinak a i soud ti potom dá zapravdu, že za to částečně může ten alkohol nebo ta droga. Já nevím, jestli Pavel třeba nebyl nějaký rozjetej, jestli něco nevypil předtím, nevím. No, to, ale já to, to neomluvám. Je já, já jenom říkám, že mě to jako zklamalo, ale že... že se do toho vlastně nechci montovat, pokud se do toho nechci montovat Felix Slováček, tak, tak proč bychom se do toho měli? Jenom ta ODS, ona teďka někde řekla předsednictvu, že jeho jednání nebo komentář nebo vystupování je neslučitelný s členstvím ODS, takže možná, že po eurovolbách... A po jak dlouho to na, řekli? Prosím, no po strašně dlouhé době, jasně. To, jako, to já jenom doplňuju, že tam posun nějaký nastal, ale trvalo to sakra dlouho. Hm? Ale vlastně nic se nezměnilo. Jenom to řekli. To je všechno. No. Trochu mi to připomíná, že chtěli Cyrila Svobodu vyloučit, jak říkali, uděláme tu radu republikovou. No a pak bylo něco vůbec? Vymlčeli se. Protože, protože zjistili, že opravdu jako vyloučovat člena pro názory ze strany by bylo trochu... By měli jedno procento preference. E, ta, e, já se bojím, že u těch lidovců už je to fakt jedno. Ale rozumíš, my nejsme kubáček a holekc. Ne, nejsme. Ne, my jsme jako vodinu. Bohužel, protože jsou skvělý. že? Jo? Jsou a mají to všechno frčený a já všechno, co říkám, říkám spíš pocitově. A já stejně pocitově řeknu, že de facto neexistuje strana lidová žádná. Neexistuje žádná Top 09, neexistuje žádná ODS, existuje spolu. Hmm. Máš někde možnost volit nějakou ODS? -ku? Je ona ochotná si říct ohlasy těch voličů? Já budu teďka trošku škaredá, ale jestli jsem dobře četla, tak v české televizi už zase nebude spolu a budou tam zase všichni tři? Je to tak nebo ne? Nevím. Jako myslím v předvolebních debatách? Ano, ano, jasně. Tak nezapomeň, že já to musím říct, a to v té televizní radě sedím, a říkal jsem to hned, hned jak jsem to dělal na poprvní, ty předvolební pravidla jsou podle mýho soudu uh, jednoznačně ušitý na míru uh, pěti koalici. Hmm. Jednoznačně, a myslím že si, že každý žák třetí tří základní školy, když si to přečte, jak to pochopí, a... Uh, co s tím uděláte, pane radní? Je to, pan radní, ze zákona, milá paní Alex, nesmí zasahovat do vysílání a do výroby. No, takže my potom, až to proběhne, tak se můžeme ptát, jako kudy šla revoluce a proč je to tak nebo tak. Můj pocitový dojem pro Boha nevím nic jiného, než to, že na té radě sedím 6 hodin. Pět, včera byla, nebo já nevím. Jako. A nějaký pocit z toho máš. A můj, já jsem se o tom ne, nebavil s generálním ředitelem Součkem, ale můj pocit je, že on, Souček, dneska ví, že se to nepovedlo, že to je špatně. A spolíhám na to, že se u dalších vole poučí. No. A já vím, já přesně ta, takový... To přijde fakt zvláštní, prostě, no, aby jsme... Aby kandidovali spolu, to jsme spolu, to jsme jedna, ale na, na diskuze půjdeme tři, protože jsme vlastně tři strany. Tak jako Česká vyberou, televize a československá televize vždycky byla a je pro režimní televize. A my žijeme bruselský režim. Takže, já si nemyslím, že to tak vždycky bylo. To, tak já nevím. Já jsem v ní taky nějakou dobu působila přeci. Nevím, jestli jsi to zevnitř mohla. A tak mi polož argument, jako, proč si myslíš, že to tak nebylo. No, protože jsem tam znala spoustu lidí a viděla jsem, že e, prostě se snaží tu práci dělat, jak nejlíp umějí, no, prostit se od svého jako, přesvědčení, ale fakt necítí, že ta agrese a zášť mezi lidmi a ta polarizace je až v posledních letech. Měl jsi ten pocit třeba v roce 2015, já ne? Já ho mám jo. až teď, poslední rok, dva. E, jasně, že jo. A nejlepší... Možná od covidu, a já nejlepší, nevím, když ale říct. pak od covidu. Vždyť si vzpomeň na konec roku 2000, začátek roku 2001, co se odehrávalo v české televizi. To jsem maturoval. No, tak a co, co se tenkrát dělo pro režimní a dneska je to, když procházíš v vrátnicí, tak tam sedí paní, která si míchá jogurt lžičkou a na konci má ukrajinskou lajčku. Jo? Takže oni jsou jako, já mám, spoustu lidí, kteří ty věci vidí jinak, že je dobrou práci, ale to, s čím se potom setkáváš na tom, to nefér jednání na obrazovce, to, že prostě neomezený vládce jistý moravec si 8 let nepozve do toho pořadu o kamuru předsedu parlamentní strany, ať je to jak chce, tak SPD parlamentní strana. A je to problém Václava Moravce nebo té dramaturgie? A je to problém samozřejmě Václava Moravce, protože se ho všichni bojí. Ty taky? Tak já si nemám nic společného, ale jako ten dvořák z něho měl panickou hrůzu. A když šel Dvořák, když šel Moravec po chodbě, tak Dvořák vlezl strachem pod stůl. A to? tak. No to, tak to je. On, on, on ví, co v tu chvíli, kdy něco s Moravcem, co bude vyvádět deník N, co bude vyvádět štěkací pes, co bude vyvádět Xanax, co budou vyvádět všichni ostatní. <sík> a Anusrum newsroom jejich je to přece dávno čitelný, takže to eh, je, a jestli to prostě e, je, má být teď jinak, tak já čekám, jak se ten souček k tomu postaví. Ale zatím se nic nezměnilo. Proč by tam měly být otázky Václava Moravce? Ať si zařídí svoji televizi. Prosakují být... nějaké informace, že by to měly být otázky České televize? Prosakují, ale e, členové rady České televize o tom nedostali ani zanehyt informace, byla by to tak správně otázky České televize. A teď si můžete dneska udělat internetovou televizi, schánět si sponzory, děkovat lidem za donaty, děkujeme, když nás podpoříte, že jmenuji se Václav Moravec, budu vám říkat i svoje životní pravdy a vy mě podporujte a můžete zkusit. Řekneme vám, co chceme, abyste si mysleli. No přesně. A mě toto jako vadí, no tak ještě víc než možná ty a debaty. No dobře, tak vraťme se jenom na ten uh, začátek. Máš. Uh, otočíme list. Teď, Ne, ale já ti dám teď. Počkej, já ti dám teď otázku. Máš uh, jako strach, že něco takového, co se včera stalo na Slovensku, se může stát u nás, nebo u nás ta, uh, to není ještě tak vyhrocený, a ta společnost ještě pořád jako... Já, když jsem četla některé ty komentáře teda uh, na sociálních sítích, jak schvalovali ten, ten atentát a škoda, že nestřílel jako přesně a tak dále a tak dále, to jako... Mm. No to je hrozný. To je celá ta otázka? Uh, jo, tím jsem skončila. <laughs> tím jsem skončila. Já nemám strach. Nemáš strach? Já mám strach z úplně jiných věcí. Např. Nechci to tady říkat. Mám, mám strach o XTV třeba. Jak to? Bylo? No, tak mm, cítím, že mm, někomu hodně záleží na tom, aby tady ty věci potopil. O to mám strach a mám strach, že tak, jak jsem v různých fázích tu eh, televizi a všechno k tomu, promiň, internetu televizi vedle toho Rádio vedle toho stream a všechno, tak, jak jsem to doteď ubránil, tak teď mám poprvé za celou dobu strach z toho, že na to nemám dost sil. Tak máš mě. <laughs> Já to žádná. Ale věci jsou složitější než si myslíš. Jo? A e, mám strach jako o zdraví e, nejbližších tak. Ale že bych měl strach z tohoto. E, já spí, u mě to spíš zbuzuje než strach, tak, tak vztek. Já jsem měl včera, jak se to stalo, zase na rodě české televize, tak jsem ti to posílal. Ten, tak e, hned jsem měl pocit, že bych měl něco dělat. Hm. Že při bych měl za tím svým publikem na Xaver Live, pustit si to a bavit se s ním o tom. Říká, jako co na to říkáte, co budeme dělat a já s těmi to se strašně blbě. Některé věci se strašně blbě říkají. Jestli máte pocit, že to tak skutečně že tady česká televize měří uh, trojím metrem při nejmenším, o případech jako jiné, kavolné železný, a něco všechno, kdy se ukazuje, že na té kritice celý roky něco bylo, tak. Uh, jestliže máte pocit, že ten a ten server a ta, to a to médium a ty a ty noviny jsou jednoznačně ve státních službách, tak to řeknu, to, co se blbě říká. Podporujte XTV, jak můžete, řekněte bohatým lidem, ať to, ať to podporují ještě víc, ať se my, jestli nám věříte, podpořte tady tento kanál, podpořte a hlavně se dívejte, hlavně s námi o tom mluvte. No. A, ale v těch situacích, já jsem taky, když jsem dostal ten zlatý citron, tak já jsem měl z toho berouna, kde se to předávalo a já jsem rovnou sem a zapnul jsem si stream a s těma lidmi jsem o tom mluvil jako, protože to byl jako, jako zvrat. A včera jsem seděl na té radě, nic jsem udělat nemohl, potom už dokončil, tak už se chystal tady na vysílání pan Holec, jo, který to samozřejmě udělal za nás ještě líp než, samozřejmě mnohonásobně líp než já, ale to je to, že tady máme nějaký, takže ne, ne, já se promiň, rozkecávám, nemám strach, mám, ve mně to, toto strach. A já to, já ani nemám ten, že bych, si říkal, měl bych u sebe zbraň a tak. A to jsou přesně ty typy lidí, jo, no, tak černochová, no. To je můj miláček, tady ta zbraň. Jak to říká nohavica, střílejte, ne, na nic nehleďte, já nikdy u sebe nebudu mít zbraň. Jestli mě najdete, můžete klidně být, Střílejte, neváhejte, já zbraně nebudu mít. A taky v té písničce e, zpívá, zpívá musí bá, války být, běžte si válčit sami a vaši věrní s vámi. A mě mě nechte být. No, máme to dneska, Alex, nějaký hrozně... A já ne, mám ještě e, téma pojďme ještě, to, ještě ne, hroznější. To, pojďme, to, pojďme to skončit a, a sejdeme se hlavně. Se, sejdeme se na kožín. Ale... Já ti chci ještě říct, že mě jako... Záhmrazilo, za, za že zemřel pan Harapes, hmm. protože on to byl jako přemný člověk. Já jsem hmm. se s ním moc neznal, dělal jsem s ním dva, tři rozhovory. V českým rozhlasu on byl velmi džentlmenský uh, hmm. a, a tak. A byl to chlapík, který na rozdíl od jiných lidí, kteří například od těch, kteří Jiným plánují smrt, a tím nemyslím jenom starosty, ale myslím i ministrině a předsedkyně a prezidenty. Tak on, eh, Hrapes opravdu něco uměl. Hmm. Ať si, kdo chce, co chce, říká. Jako prostě, tom, a byl ne, to fajn člověk. Jo? Hmm. Tak jenom, tak zase dožil se hezkého věku, na druhou stranu, on měl 77. Hmm. Ne? No tak pravda, mohl tady ještě, Teď jsem to chtěla ještě říct. být pár let, ale není to jako, že e, zemřeš ve 40. No. Takže on byl dobrý herec, tanečník. No a, a já jsem osobně e, měl rád. No. Což nějaká... Řekl, za mě. Já nic lepšího, jako by nepřidám. Musíš teď ale... něco říct, protože já budu vynadávaný. Ne, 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 já chci jenom říct k, tý, k té XTV. To, co jsi všechno teďka řekl, krásně si to řekl, já bych to určitě lépe řekla. ale k té XTV mě vždycky hrozně potěší, když za mnou někdo přijde a řekne: Já jsem si vás našel, já jsem hledal nějaké informace jiný, než jsou v mainstreamu, než mě každý den jako vtlouká ten mainstream do hlavy. Tak jsem hledal, hledal a našel jsem vás. Tak to mě vždycky tak strašně potěší a říkám si, má, a to je přesně to, když si člověk řekne, má to smysl jako. Má, ale potřebujeme všeho jednou tolik. Ano. A musíme to publiku prostě říkat, protože jedině hm. to nám může pomoct. Teď vědeme brzo s autem mezi lidi, ale mm, musíme zvýšit dosah, protože zjišťujeme, že spoustu lidí, kteří jsou třeba podobného názorového směru, a já už jako úplně kašlu na nějaký vyvažování něčeho, objektivity a něčeho. Já chci mluvit o věcech tak, jak jsou, při nejmenším tak, jak je cítím a přinejmenším tak, jak si je já umím třeba ta pojmenovat. Jo. Třeba je to špatně, ale jdu tady s tím ksichtem a říkám to tady sám za sebe. A je to sakra velký rozdíl, než když si založí někdo profil na Facebooku Franta z Rokica, dá tam obrázek pejska a ostře komentuje všechny možné věci. A v tom já vidím tu férovost tady toho. A v XTV, když děláme rozhovory, tak o čem to je? My s ničím nemanipulujeme. My se těch lidí ptáme a o oni odpovídají. Hmm, netlačíme do žádných odpovědí. My se ptáme třeba někdy blbě. Samozřejmě že všichni uh, ti v, uh, velký osobnosti, uh, jako je pan Volner, jako je pan Železný, jako je pan Hinek, tak ti by se všichni samozřejmě ptali líp, o tom mm. nepochybujeme. A mm, ale my děláme, co umíme. No. A když máme čas, tak si uvaříme kafe. Tady si dáme ty dvě křesílka, který jsem kdysi koupil v bazaru, každý za 500. To je z bazaru? No, jsou pohodlný. Ale jak Já jsou to nezap... pevný. No, kol... jsou super. Kvalita, kvalita. Kvalita, předválečná kvalita. A tady si pustíme kameru, že? A aniž by nám někdo nutně musel, povinně, posílat nějaký příspěvky, jak se to řekne, koncesionářský, Dívá si, kdo chce. Tak Jsi máte. říkal televizní poplatky, vždycky jsi ní opravoval. No, já říkej koncesionářský. Já vím, já. No a takhle já bych teď řekl, a milá paní Friedrichová, tak jste si to zkusila, jak je to za ty prachy, které vám přijdou a ne malý, s jistotou. Tak tady máte takovouhle kamerku z Alzy za 13 596 korun, včetně DPH. Křesilku určitě doma máte a teď se pojďme podívat, Kolik lidí je ve skutečnosti zvědavých na ty vaše kidy? Savere Kašly na, na morální majáky, nebo jak se to jak se no, říkávalo, nebo připomínat, ně. Pozor, oh, pozor to je potřeba připomínat, protože čas nám dává za pravdu. Morální majáky, pade, si, no. když Kácej se. Když jsem já. Řekl, že budu kandidovat do Rady Českého. No tom, fuj, to, to bylo hrozný. To bylo hrozný, to mě ani nepřipomínej. Jakou špínou mě protali. Kýble, kýble, tak. Víš. No a no. Alexičku, čím začneme, čím skončíme optimisticky, tak. Čím tak, začneme konec. <laughs> Pojďme no. pomluvit, pomluvit kolegu Luxíka. Prozradíme to? No, jak chceš. <laughs> My tady dnes nesedíme úplně sami. Přihlíží tomu právě kolega Luxík, ale ukazovat vám ho nebudeme, protože Prodč. tohle, ne, protože tohle je náš pořád. Ale má čistý tričko. Dneska minule říkala, že bylo No, a máš na opusu. Dnes... Ale ne, no Karel je elegant, podívej se na něj. A on má na tričku napsaný Gan, Gant, co to je? To je nějaká Jsou cigarety, ne? Ne, máš pusu. Ne, to je komplex těch matek. Karel sedí za mým, no, jasně. Karel sedí za mým stolem, má e, zelené kratěsy, tričko, sluneční brýle. No vypadá jak nadovolený. Vypadá jak nadovolený, ale... Mm, e, je upálený, jak zdovolený. Unaven po celodenní dřině je ochoten tady s námi vypít kávu. Ne, to je f my ho máme rádi, fakt? No, Karel je kamarád prostě. Jo. Dovezl nám sír. Výborný. Záporožský, nebo jak to bylo? Ano, Papa, pa, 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 pa. <laughs> Nějaký, který byl strašně dobrý, jeden byl páliven, ten z ní byl... Pražský, pašský, pašský. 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 Šepták, My jsme zase na oplátku nakoupili... Udali vody. No ale kafe bez kofeinu. Kafe bez kofeinu, bez Je, že nám kafe, ještě bez kofeinu. Takže tady máme kofejnů. velmi, Může. velmi hezký vlastně vztahy na ještě. A proto rádi sem chodíme, rádi tady pracujeme a všechno. No, skončili jsme optimisticky? Jo, jo, jo. jo, jo, jo tak jo, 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 jo. Tak snad příště bude trochu veselější atmosféra, musíme věřit. Hele, nechceš to říct? Co? Tu důležitou věc. Je to tajný ještě, jo? No tu vůbec neříkej. Vůbec. Dobře. Omlouváme se. Takže příště naznačíme tak jo. Ale bude se, bude jmenovat se Ksavírek. Ježíš. <laughs> Potačkovi! <laughs> už to vypni, prosím tě. Ne, ne, to, to byl hloupý žert, samozřejmě. To byl žert. Chystáme něco do programu XTV. Já už bych to vypálil. Teď. Tak mějte se moc hezky. Můžu Nebudu to Jsou moc a těšíme se na příště. Stej Xaver se loučí. A, a teta Alex. No. A až se to narodí. Ty Víš, ty nevíš, jak to pokračuje? Ne. Já říkám, až se to narodí, tak tomu říkají Xavírek. A ty máš na to říct, Až se ti to objeví, tak tomu říkají třeba kopřivka. To, nevím. To je s ne? Ještě jeden pořád, ale. Aha. Co? No ještě jeden pořád, co si nemyslíš, že diváky od toho chudíme, od tu anekdotu. počkej, to Pane, Karel říká na závěr, na, závěr anekdotu a abyste ji slyšeli, Karle, tak řekni. Já tady vysvětluji jenom vztahy, jo, abys pochopila ten for, tak ten Klient té prostitutky říká, až se ti to narodí, tak tomu říkej Venca. A říká, až se ti to projeví, tak tomu říkej Rýma. <laughs> no tak. To byla na závěr anekdota, přátelé. A dnešní, co vy na to, paní Alex, konč. Čtvrtý díl.